Krásný den, startuje Express Hradce Králové a já jsem ráda, že jste s námi. Centrum plné společenských akcí jako za starých časů. To je cílem rekonstrukce velkého náměstí. Opravy jsou rozdělené do 7 etap a jako první přijde na řadu podloubí. Oprava arkád zahrnuje novou malbu, předláždění a úpravu schodiště. Do budoucna počítá i s osvětlením podloubí ze spoda. První krok k opravě celého historického centra vyjde radnici na zhruba 10 milionů korun. Bude to částka postupná, protože to samozřejmě je běh na delší časový úsek, ne na toto období volební. Podloubí patří soukromým vlastníkům a tak magistrát oslovil 12 majitelů domů na severní straně velkého náměstí. Tyto vlastníky jsem oslovil dopisem a informoval je o tom, že město hodlá na své náklady tuto část jejich domů opravit a požádal jsem je o součinnost, abychom se mohli domluvit, v jaké lhůtě a v jakou formou ty opravy budou probíhat. My máme připravenou smlouvu s těmi vlastníky, na základě které by to mělo probíhat, nicméně ta smlouva je, řeknu, univerzální. Předpokládám, že se v případě jednotlivých vlastníků těch nemovitostí bude jistým způsobem individualizovat. I když se nejedná o majetek města, radnice svou investicí chce zaručit jednotnou fasádu pod dozorem památkářů. Dalším cílem do budoucna je, aby velké náměstí bylo opět náměstím a ne jedním velkým parkovištěm. Hradecký klub konkretistů se rozhodl přiblížit umění lidem i v době, kdy jsou dveře galerií ještě zavřené. A tak za sklem kaváren nebo ateliéru visí obrazy a výtvory umělců. Nápad přišel ve chvíli, kdy vláda vyhlásila první lockdown. Hradecký klub konkretistů oslovil pár umělců, jestli by se nechtěli svá díla vystavit ve výlohách. Tady byla snaha dělat nějaké výstavy v kostele v klubu konkretistů a díky lockdownu jsme vlastně s koordinátorkou klubu konkretistů, takže z jejího podnětu vlastně vzniknul ten nápad jít s výstavami do ulic a hlavně do výloh Hradce Králové. Expozice jsou celkem na 11 místech. Jedním z nich je infocentrum na Eliščině nábřeží. Jeho okna zdobí výstava s názvem Fenomény. Další takový místo bych rád zmínil, výlohy Královéhradeckého kraje, kde spolupracujeme s handicapovanými lidmi a spolu s fotografem Jindřichem Štrajtem a s královéhradeckým fotografem panem Koberlem jsme tam udělali další výstavu vlastně fotek i zároveň prodejních budek. Ptačí budky vyrábí právě handicapovaní lidé a zakoupit je můžete v bistru u dvou přátel na budově krajského úřadu. Výstavy by měly být k vidění ve výlohách do té doby, než se opět otevřou galerie. 11 stanovišť, 4 kilometry a jeden společný účel. A tím je pivo. V Hradci Králové tento týden můžete navštívit takzvanou pivní procházku. Ta vede centrem města. Po cestě si můžete nejen koupit chmelový mok sebou, ale dozvíte se i nějaké zajímavosti. Sice nemůžete na pivo, ale můžete jít za pivem na procházku a do 10. dubna se při ní v Hradci Králové můžete dozvědět například o malých českých pivovarech i o tom, kde piva z mini pivovarů potkáte v Hradci. Je taková doba, kdy bohužel teď nejde zajít si na to pivo přímo, ale tak aspoň nějakou polovtipnou formou jakoby těm lidem osvětlit od začátku nějakou historii, proces vaření, suroviny a ten stav pivovarů tady po okolí a v celé republice. Přibližně 4-kilometrová trasa startuje u staré nemocnice, kde je připraveno první stanoviště. Na stezku upozorňuje i strom, který je ozdobený hned několika druhy plechovek od piva. Pak se jde tady podél řeky kolem letního kina. Prochází se až vlastně před hokejovou arénu a pak zase dál podél řeky a dali jsme to tak, že se jde přes Jiráskovy sady a potom vlastně se přechází přes Hučák. No a tam dál se prochází za Tylem k Urlichovu náměstí, tam je jedno stanoviště a pak se zase vracíme zpátky. Poslední stanoviště je na třídě Československé armády, kde si na cestu do Baťušku můžete koupit třeba hradecký klenot. Tereza Karanská, televize V1. A pivní reportáž už je tečkou za naším magazínem. Já se na vás těším opět za týden. Na viděnou.